Celá hlava rozbitá. Čau bajkeři. Dneska s partičkou na Powerplay tady v Žilině na Oko Trails. Takže jdem na to. Boko. Sweet chili. A tady nevidíme se. Jo. Je pičo.
Uvidíme. Bacha na ty switchbacky. Značení není moc úplně dobré. To, jak si to potáhalo. No a traily, některé jsou fajn, ale to značení mě nepřijde úplně jako dobrý. By šlo 100% vylepšit. A někde se to kříží u těch cestiček, tak to docela hledám. Jasný, že ten, kdo to tu zná, tak to ani nepotřebuje, ale když jste tu poprvé, tak se i ztratíte. Ale jo, toto je třeba fajn, taková motanice, to mám rád. To je dobrý. Prostě furt to jede, furt se něco děje. Paráda, furt levá, pravá. Bomba. Hop. Hezky tady. Tady je to hezky. Nablíček, šup. Oho. A tady takový transferek. Yes. To bylo good? Jedeme teďka takový výchozí bod stoupacím trailem. Ale taky chvilku nám trvalo, než jsme to našli. No tohle bych chtěl asi doladit. Nevím, jak to měli značené, když to bylo nové, jestli třeba ty cedulky jako někdo jim zlikvidoval, ale chtělo by to zapracovat na tom značení. Stoupáme ve vláčku pěkně. Hej, to dobré.
Jedeme černý trail. Už to takové trošku drsnější, ale nic, co by se nedalo sjet. No, trošku akorát to víc drncá. Byl takový nepříjemný jeden skoček. Aspoň jsou větší. Dobrá. Tyva, parpadačku tam je takový. Jo. A je to lepší, jsou to aspoň větší klopenky, no, než ten, co bylo modrý. Tady je to lepší teda. Nevím, jestli jedu dobře, ale asi jo. Ay. Jedem na trailu Mad Max motá kolem takových lesních cest nahoru dolů. Opi. Musíme vítřek. Thank you.
Tak, rovně, jo? Tak chcete jedro, no rovně, nevím, tam jako taky dojedeš v té cestě. Jak najdeš na cestu asfaltku nějakou nebo šotolinu, tak musíš prostě doprava. Tak se tam můžeme potkat, no. No. Vypadá, že tady je jedna dírka taková. To bude tady, vole, schody, ne? To levá, pravá, zalomová. Tam vypadá, že je docela dírka. Je to takové, no, triálové. To šlo skočit, sakra, nevadí. Ty krávo, jsem to neviděl. To je ještě jednou. Brámo, tanica, triál.